Tentokrát si náš reflektor posvítí tam, kam se nedíváme příliš rádi. Do tmavých koutů, kde vyrůstá určitá část mladých lidí. I oni patří k těm, o kterých říkáme šťastná budoucí generace komunismu. Kdo mu asi ublížil, že jde za školu? Bojí se početní prověrky? Vyvolání? Udělal to poprvé, nebo je to notorický záškolák? A nebo duše poetická? Dnes se určitě stane zázrak. Svět se promění v jedno velké fotbalové hřiště, nebo v cirkus. Jak asi vypadá po ránu život lidí v maringotkách? Jak voní domovy na kolečkách? Anoche sube llorando, horas enteras, pensando en que solo tú eras toda la causa de mi... Zrodil se tulák. Láká periferie města, láká periferie společnosti. Človíček stojí na složitém rozcestí. Kam povede jeho cesta? Držet se máminy sukně, na to nás teda nikdo neužije. Ani na organizovanou zábavu a půjčování knížek nejsme zvědaví. Chceme žít po svým, odlišit se od těch druhých, postavit se na vlastní nohy. Je tohle snad zločin? Zatím ne. Dál od lidí. Dál od všedního a nudného života dospělí. To se zdá být přirozené. Jenomže jakými vnitřními proměnami v této chvíli mladí lidé procházejí? Vyřazují se dobrovolně ze společnosti. Možná, že bychom se zastyděli, kdybychom znali skutečné motivy jejich vzdoru, kdybychom věděli, proč se z těchto smutných jedinců stává nebezpečná smečka. Houfují se, čekají na něco. Nikdo z nich pořádně neví na co. Přišli sem dělat veliký mecheche. Něco se přece musí dít. Tátové každý večer tupě zírají do televizoru nebo do půlitrů. A mámy, když to není horší, tak... Zírají zas do dřezu a praček. Noc je naším královstvím. Bacha, zdechněte se, fízlákde. Z tuláka se rodí delikvent. Prozatím v očích veřejné bezpečnosti. Ty se svým kamarádem jsi byl na útěku z domova. Jak dlouho to bylo? 2 dny. A kde jste byli? To jsme byli v bungru. V bungru, jo. A z čeho jste byli živi? My jsme živi z krádeží, které jsme si nakradli v kanceláři, ty peněženky. Kolik jste provedli těch krádeží? 3 krádeže. 3 krádeže a celkem jste odcizili peněz? 250 korun. No a v tom bungru, v tom se přespávali? Ano. Tam jsi byl taky zadržený? Ano. Kolik jsi měl vlastně ty celkem už těch krádeží? Asi přes 50. Podívej se, mluv konkrétně, co jsi ty tam udělal. Udělal jsem já, že ten kamarád mi řekl, že tam má řetízek, tak jsem na ní skočil. Skočil jsi na to děvče? Skočil jsem na to děvče, ona začal, pohal jsem ji na zem, začal žvát, tak jsem ji chytil ona za... začala křičet, jo? No. Tak jsem ji chytil za ústa a utrhl jsem ji řetízek. A v tom kamarád utíkal dolů, tomu pánovi tam ho chytil. Tak jsi se dal taky na útěk. Ano. A ty?
Jak to musím prstínka? Já jsem řekl, aby mi půjčila ten prstínek, že ho vrátím a ona mi ho půjčila, jako vytáhla z prstu, půjčila mi ho a já jsem šel jako ho podát za stojom a ta jedna holka říkala, dejte nám. No, dal si ho ten prstínek? Dal jsem ho. No, proč se to udělali tohleto? Říkáme tady tomu pasťák, gajlák, děcák. A já nevím, správně se tomu říká dětský domov se zvýšenou výchovnou péčí. Je tady normální devítiletka, se tady učíme, bydlíme tady a oni nás tady normálně vychovávají. No jak to bylo s tou trafikou? To jsme večer jednou šli a okolo jedné trafiky a kluci říkali, ne, že se tam podívají, že mají co kouřit. Tak jsme tam šli, ale já jsem to nebral, já jsem dělal jenom ze. No a teď za to mám tady zvýšenou péči. Před několika lety jsme zde měli kluka, který se na mě rozběhl se sekerou. Stačilo pár vlídných slov, kterých v životě mnoho nepoznal, a to zabral. A nakonec nám tou sekerou ještě na týden naštípal dřív. A teď uvidíte chlapce, který je probodaný a rozbolavělý tisíci drobnými ranami. Utržil a rozdal je na své sedmileté pouti z ústavu do ústavu. Každý člověk je nějaký. Já jsem dvě věci nikdy neměl. Peníze a strach. 7 let pasťáku. Za ně se pomstím. Tajemství klukovských šatníků, žárlivě střežená, na zámek uzamčená, naznačují citová zázemí. Vyprávějí nezaujatě o dětství, o mládí, o proměnách člověka. Já bych domů nešel, kdyby mě posílali. Co bych tam dělal? Máma má stejně každý večer jinou návštěvu a já bych musel lítat někdo venku a... Co bych tam dělal? Možná, že ani na Vánoce domů nepůjdu. Tady mě odsad nikdo nevyhazuje, mně se tu líbí. Oni nejsou v podstatě zlí. Zkazila je jenom nedostatečná péče v rodině. Loni zde měli přes 700 útěků. A to měli na oknech mříže a všechny dveře zamčené. Rozhodli jsme se, že zavedeme rok otevřených dveří. Sice jsme obavami zpočátku nespali, ale výsledky našeho pokusu dokázaly jeho správnost. Za celý letošní rok jsme měli pouze 36 útěků, to není ani 5% z toho loňského stavu. Jak jsme toho docílili? Jednoduše. Postarali jsme se, aby se tu chlapcům líbilo. Tak tohle všechno, co zde vidíte, je práce našich děvčat. Takových šikovných děvčat tu máme 36 ve věku 15 až 18 let. Než sem přišli, neměli návyky dělat cokoliv soustředěně. Rodiče ani škola je tomu nenaučili. Podívej se, když to by mě zajímalo, jaký to bylo u vás doma? Prostě otec zůstal sám, se mnou matka se mě zřekla, když mi bylo 5 měsíců. Pak se otec oženil, matka s náma byla, asi když mi bylo 8 let, se spolu rozvedli a 2 roky jsme byli s otcem sami. Bydlela jsem u tety, vychovávala mě, no a teď otec má 3. ženu a žijou jako druh a družka. Řada děvčat, která přicházejí do těchto ústavů, trpí od malička duševními poruchami. Většina z nich nemá dobré rodinné prostředí. Rodičům chyběly schopnosti k výchově, nebo jim na výchovu nezbyl čas. Děvče si začalo žít po svém, bez jakýchkoliv zábran. Bylo souzeno pro nejrůznější delikty. Nejčastěji pro příživnictví. Prostituci. Tak já jsem byla na internátě v Bělči. Tam jsem se seznámila s jednou dívkou, s kterou jsem se dostala do party. V partě byli chlapci, kteří kradli auta. No tak to začalo, tak jsem tam chodila stále. No, kradli jsme ty auta, kluci dělali všelijaký výdržnosti a pak jsem chodila častěji na veřejnou bezpečnost a pak měla jsem soud a kvůli tomu jsem tady.
A co ti imponovalo na těch lidech? Záviděla jsem jim prostě to, že oni si můžou jít kam chtějí, přestože jsem nepochopila to, že oni, když si chodí dopoledne do práce, že odpoledne vlastně nejsou na někoho vázaný. A tak nějak bylo mi mezi nima volno. Taková jsem se cítila prostě bezstarostná. On se k tomu nechtěl hlásit, že mu do toho nic není. Kdo ví, s kým to vůbec mám. Tak jsem si to nechala vzít a od té doby je mi všechno jedno. Přála bych si, až odtud půjdu, abych měla lepší život, abych si mohla založit rodinu. Abych měla děti, abych mohla šťastně žít. Své děti chci vychovávat k tomu, aby se nikdy nedostali tam, kde jsem byla já. Dostavte to.